Stále více řidičů využívá k parkování v Otrokovicích vyhrazených míst, kde nemusí platit, ale mají za povinnost použít takzvané parkovací kotouče. Ty jim umožní parkování zdarma, ovšem jen na určitý čas, většinou 2 hodiny. Parkovací kotoučky slouží k regulaci parkování v Otrokovicích. Jak jsem zaznamenala i z médií, tak nejenom Otrokovice jdou touto cestou, ale už začal i Zlín. Jde o to, že řidič, který přijede na parkoviště, které je označené dopravní značkou parkoviště s parkovacím kotoučem, je povinen svůj čas příjezdu právě vyznačit na parkovacím kotouči. Když ho samozřejmě nemá, nic se neděje, stačí, když si vezme kousek papíru, tuškou napíše čas příjezdu. Do doby odjezdu nesmí měnit nastavení toho parkovacího kotoučku. Samozřejmě může odjet jinak v Otrokovicích, to máme nastavené na 2, na 3 hodiny, u nádraží třeba na 30 minut. Je to proto, abychom vlastně to parkoviště umožnili krátkodobé parkování na něm, aby tam byl zvýšený pohyb vozidel a občané měli takhle přístup k těm institucím, u kterých je to zejména zřízené. Parkoviště na parkovací kotouče v Otrokovicích máme zejména na náměstí, u polikliniky, u vlakového nádraží a potom na Bahňáku u obchodního domu. Zajímavé zpestření výuky měli žáci z základní školy Mánesova. V rámci poznávání Otrokovic zavítali na Otrokovickou radnici, kde je přijal místostarosta města. Pak si školáci prohlédli jednotlivá pracoviště, i například služebnu městské policie. Na radnici vesměs chodí dospělí občané a dneska bylo moc příjemné přivítat na radnici děti ze základní školy Mánesova. Bylo moc zajímavé si s nimi podiskutovat. Vrátil jsem se opět do útlých mladých let, kdy jsem na základní školu Mánesova chodil za stejným panem ředitelem a mým stejným panem třídním, kteří tam do dneška jsou také. Takže byly to krásné vzpomínky na dětství na základní škole. Akorát, že od té doby, kdy jsem já chodil na základní školu, tak se mnoho věcí mění, vyvíjí. Dneska každý má internet, každý má Facebook, každý má mobil, tehdy jsme to neměli. Tak je moc zajímavé porovnat dnešní zájmy, informace, priority mladé generace od toho, jak jsem to měl třeba osobně já, a to nejsem tak daleko ze základní školy, abych to nemohl porovnat. Je to moc zajímavé, jak se všechno kolem nás vyvíjí a bylo pro mě moc příjemné setkat se s místními žáky naší základní školy a podiskutovat s nimi o radnici, o městské policii, o sportu, o kultuře, obecně o našem městě. Moc příjemné setkání. Konec zimy je v Otrokovické besedě tradičně spojený s divadelním festivalem Forbína. I letos organizátoři připravili pro návštěvníky celou řadu poutavých představení. Je to už tradiční přehlídka, která tuším 8. rok se opakuje. Měla svůj předobraz v soutěžní přehlídce, nyní je to nesoutěžní přehlídka, ale to vůbec nesnižuje její kvalitu. Myslím si, že i letos můžeme nabídnout našim divákům velice pestrou směsici komedií, pohádek a všeho ostatního. Je chvíli před začátkem prvního představení a sál se již plní diváky. Těší to ředitel Otrokovické besedy? Samozřejmě, že těší. Byl bych mnohem raději, kdyby ten sál praskal ve švech. To sice ještě nepraská, ale myslím si, že ti, kteří přišli, tak už vědí i z minulých ročníků, že zde mají možnost se podívat na velice kvalitní představení. Zahajuje náš domácí soubor teatr s populární komedií A na poklad rodiny. Součástí Forbíny jsou i představení pro školy? Někdy tomu tak bývá, v letošním roce se nám podařilo zorganizovat 2 vystoupení pro školy, zítra dopoledne bude opět tedy místní teatr reprizovat svoji velice úspěšnou pohádku Princezna se zlatou hvězdou na čele. Otrokovice se můžou pyšnit velkou atletickou základnou. Vedle florbalu či házené je totiž atletika oblíbená především mezi dětmi a právě pro ně připravuje zdejší oddíl pravidelné závody. Bez toho to nejde. Pokud nezačneme u mládeže, u těchto malých dětí, tak ani dospělí závodníci nebudou, nějaká ta špička už vůbec ne. To, co jsme viděli teď třeba na mistrovství světa v Sopotech,
kde je ta špička, tak to musí vyrůstat ze široké základny a to je právě tady ten systém mládeže. Ty děti jsou závodivé typy. V tomto věku jsou závodivé typy a pokud by měli jenom trénovat, je to přestane rychle bavit. Čili oni závodí a to mají motivaci do dalšího tréninku. I mezi otrokovickými malými atlety se již objevují talentovaní jedinci, kteří před sebou můžou mít skvělou budoucnost. Talenti jsou, já to ale poznám většinou až podle výsledku, protože já sedím jenom v kanceláři a dělám zápisy, chystám závody, dělám všechno kolem toho, ale v zákulisí. Takže spíš, to je otázka spíš na ty trenéry. Přesto jako odborník dokážete určitě říct, v jakém stavu je otrokovická atletika? Perspektivní to je, problém je ten, že v určitém věku děti přecházejí třeba kluci na fotbal, holky na házenou, tady dokonce v Otrokovicích vládne florbal, čili, ale z té atletiky mají dobré základy i na ty další sporty. Zajímavým faktem je, že se k atletice vracejí děti i z jiných sportů. To je zase až v tom pozdějším věku, až třeba kluci, dejme tomu v 15, 16, se vrátí k atletice, tak už mají zase vyzkoušené třeba míčové sporty a dovedou i v té atletice docela dobře závodit. No tak u těchto malých dětí je potřeba nedělat specializaci, dělat všeobecně všechno možné a dejme tomu v nějakých 14 letech začít zaměřovat na určité disciplíny. To znamená, u někoho se projeví, že bude skokan, u někoho, že je vyložený sprinter. Zrovna teď na tom meetingu tady v Otrokovicích se objevil kluk, který má 15 roků a porazil všechny hvězdy, asi v televizi už jste ukazovali Šprňa, opravdu hvězda. Čili v tomto věku už je dobré se začít zaměřovat na jednotlivé disciplíny, kde fakt to dítě pak vynikne. Dejme tomu v nějakých 18 už zase může být i pozdě.